Vidím, že všichni už jsou připraveni. A od této doby budeš sloužit císaři a Římu. A prš Martin na bílém koni už zase přijíždí k nám. Tele stále pod a žebráci profily. Prosím, dej almužnu, je nám zima, máme hlad. A i přijel k bráně Martin. Zamyslel se sedl v koně, vzal svůj meč, přesekl svůj zášť a zahalil žebráka. Hop, hop, koníčku, hop, sa, ho, hop, sa, ho. Máme cestu daleko, daleko. Martin dal žebráku kabát.